a vidí to, co je klíčové, jaké části motoru jak běží. Tady konkrétně je problém nějaké palivové části, takže je schopen se hned podívat a analyzovat, v čem je problém a jestli ho může řešit a má čas na to řešit. Jo, to znamená, když půjdu do detailu, konkrétní motor, a tady konkrétně má indikátor, že palivová pumpa je něco, kde je potenciální problém. Vidí třeba, co je zajímavé v daném průmyslu, že někdy, kdy byl motor osprchován, a i to je jedna z cest, jak zvýšit jeho efektivitu, že se čistí jenom umyje. Takže jedna informace, která je pro něj důležitá. Ale já, když se půjdu podívat dál na ten konkrétní, na tu konkrétní součástku, a kde je její problém a co s ním může teoreticky dělat, tak tam už je to o tom propojení na tradiční data, to, co je to gro, to, co pomáhá měnit daný průmysl. Takže on vidí, že ta součástka, která je problematická, tak na tom daném letišti je, vidí, že jsou tam technici, kteří mu dokážou pomoct to vyměnit, takže už má nějakou informaci, s kterou se může rozhodnout, jestli teda bude vyměnit a zvýší efektivitu motoru nebo ne. Vidí různé přehledy, mimo jiné tohle je Microsoftní produkt Power BI, takže tam další část je v podstatě integrovaná analytika v rámci aplikace zákazníka. A když rychle dojedu ten scénář, tak protože má součástku na skladě nebo na letišti, je problematická, tak pilot se rozhodne, že chce zajet do hangáru a nechat ji vyměnit. Pak už je to o tom, že v podstatě může přiřadit techniky, dokonce si tady ověří, že odhadovaný čas na výměnu je 2,5 hodiny, do odletu má 3 hodiny a 45 minut, takže má čas na to zrealizovat. Vidí, že kdyby tak neučinil, tak v podstatě výkon a riziko, že se něco stane, je poměrně vysoké, takže chce tak učinit. A jediné, co už udělá, je, že informuje servisní techniky v hangáru, zadá požadavek a odjíždí do hangáru a vymění součástku. A motor v podstatě může odletět na čas a motor funguje tak, že skutečně spotřebá co nejméně paliva, takže šetří náklady letecké společnosti. A to je ten příběh, který zatím má Rolls-Royce. Tím, že využil cloudové služby, tím, že zpracovává velké množství netradičních dat ze senzorů a propoje s biznisovými daty, tím, že nad tím dělá nějakou predikci, tak v podstatě byl schopen vytvořit úplně novou službu pro své zákazníky letecké společnosti, jakým způsobem jim šetří náklady. Analytika jednotlivých výrobních linek a jak dobře fungují, jak na jaký výkon běží, kolik, tady je to na metry nějakého výrobku za směnu vyrobili, kde mají různé prostoje, že v podstatě stroj běhl a neběžel, běžel teda, pak z nějakého důvodu neběžel. A jsou tady důležité informace potom pro výrobu typu, že třeba poslední půl hodinu nebo poslední téměř hodinu neběžel. A je to řešení od partnera Plantis, který dělá to, že osází výrobní linku senzory a přesně sleduje a porovnává směny. Jo? A to, co on je schopen odhalit, typu jedna směna vyrobí množství výrobku a 1000 metrů, co tady třeba bylo za 6 hodin z 12 hodinové směny a pak už dál nic nevyrábí. Druhá směna tak to vyrobí za 8 hodin, nebo za celých 12 hodin řekněme, ale jede na 30%. Jo? A on díky tomu je schopen zvyšovat produkci, zlepšovat efektivitu výroby jenom díky tomu, že vidí a porovnává směny, kdo kdy co vyrobí, jak ty stroje nabíhají, když tam vidí, že stroj naběhne, zase spadne, dává mu to informaci, že buď obsluha neví, jak ten stroj ovládat, anebo ten stroj je třeba chybový. Jo, a díky tomu, že v podstatě využívá nějaký netradiční data, tak typicky u těch zákazníků ve výrobě je schopen zvýšit produktivitu o desítky procent. Dokonce nejvíc, kdy dosáhl, bylo asi 70%. A bavíme se o českých i slovenských továrnách. Co třeba může být za pohled, tak tady je jedna směna. Vlastně obě dvě směny vyrobily plus minus stejně. Ale tady tato, tak běžela na obrovský výkon a ke konci směny poslední dvě hodiny tak nic nedělala. Což jedna věc je, že to je škoda. Protože přestože vyrobili, co měli, tak ale nikdo nechce, aby výrobní linka běžela na prázdno. Takže to dává tuhle informaci. Ale druhá věc je, že to může být možná až příliš vysoký výkon a může se ten stroj rychlejší potřebovat. Asi bude potřeba ho servisovat. Může tam být v podstatě i riziko, že to sice vyrábí rychle, ale nedostatečně kvalitně. Na druhou stranu, tato směna, tak běžela v podstatě výrobu celou dobu během té jedné směny, ale běžela
na poloviční výkon než ta druhá. A zase, jo, nemůže běžet rychlejš, nedávalo by smysl, aby vyrobili více. Jo, je kvalifikovaná obsluha, možná to je ten důvod, proč neběží na tak vysoký výkon. To jsou informace, které do té doby ten ředitel výroby nemá. Nebo neměl. Plec máme instalované po té konferenci u nás v Microsoftu a je to demonstrace využití zase netradičních dat a analytiky k tomu, jakým způsobem můžou měnit zážitek z nakupování u zákazníků, ale zejména, jakým způsobem podobné technologie a podobným řešením mají majitelé jednotlivých obchodů a poboček lepší informace o tom, kdo jim chodí na obchod, jo? Jaký segment lidí. Je to anonymní, ale jde o to, chodí mi tam víc mladí lidi, starší lidi, ženy, muži, co na tom obchodě dělají, o jaké produkty se zajímají, a jak dlouho u nich čekají, a jsou obslouženi, nejsou obslouženi. To jsou všechno scénáře, které jsou v konečném důsledku pro toho majitele obchodu enormně důležitý a dneska je nezná v majoritě. A vlastně tím, že tady konkrétně využíváme že možné senzory a kamery a třeba právě tu technologii na rozpoznávání nebo odhad, je to rozpoznávání tváří, ale říkám, tady je to anonymně, to znamená to, co to dává za informaci třeba na vstupu, je, vstupuje muž 35 let, jo, odhadem. Na základě toho on dostává hned doporučený produkt, který by ho mohl na obchodě zajímat. Takže je to o tom, jak zaujmout a získat jeho pozornost, zároveň co nejcílenější nabídka, co zrovna na obchodě je pro daného člověka. Jo, takže to je třeba jeden scénář, je tam řada senzorů, který měří a dělá se fronta, nedělá se fronta, automatizuje to pak procesy, že se otevře třeba automaticky nová kasa a lidi nečekají ve frontách. Jo, pak jsou tam scénáře typu, že díky senzoru třeba je tam vlastně klasická zabezpečovačka, která drží jednotlivé zařízení, tady konkrétně jsou to notebooky, telefony, tak díky takovému senzoru, který může být chytrý a tady v tomto konkrétním případě je, tak vlastně manažer prodejny hned ví, jestli tam je zákazník neobsloužen. Jestli tam třeba čeká 3 minuty, protože se na to kouká, nebo drží to 3 minuty a nikdo se o ně nestará. Takže...